odváží rytíř. Necítím nohy. Jed. Zvítězil v mnoha bojích. Je to muž. Teď ho čeká nejtěžší bitva. Jsi v bezpečí. Kdo vlastně jsi? O srdce své milované. Nabízí svou dceru a panství Leonard věnem tomu anglickému kmeni, který zvítězí. Chce to velmi silného muže. Ne. Sophia Myles. Sadil si svůj život, abys mě dal jinému. A James Franco. Kdyby všechno bylo jinak, byl bys se mnou? Takový život neexistuje. V nesmrtelném příběhu lásky. Pro mě to jsou muka, když začnu vzpomínat. A s každým jeho pohledem na tebe je to horší. Tristan a Isolda. V neděli ve 20:15 na JOJ Cinema.